Zdaré lidi, já vás tady vítám u takového netradičního videjka. Rozjela se mi pod videem taková menší debata, kde schánět hry v roce 2024, nebo respektive staré hry. Jako tím myslím hry do roku 2005, třeba nějaký Need for Speed, Most Wanted a tak dále a tak dále a tak dále. Možná hry do roku 2010, do toho zahrneme tak nějak taky. Každopádně, kde takové hry sehnat, když už nejsou na Steamu, protože můžete si otevřít Steam a když si vlezete na Steam a budete chtít třeba, nevím, Need for Speed Underground 2, jo, tak se můžete pokusit ji najít. Dobrý, tady si dáme vyhledat, že Need for Speed a vidím, že jako Undergroundy tady můžete hledat hodiny a nenajdete. Prostě nejsou tady. A kde je teda najít, kde jsou? No, mám takovou jednu alternativu, kde schánět tyhle staré hry a to jsou bazary, zastavárny, můžete chodit určitě ve vašem nejbližším městě nebo ve vašem městě. Najdete taky nějakou zastavárnu, nějaký bazar, kde narazíte na PlayStation 1 hry, PlayStation 2 hry a mezi nimi právě jsou i tady ty poklady, jako třeba Need for Speed a tak dále a tak dále a tak dále. Dobrý, ale kde je najít na internetu, protože na Steamu, na Epic Games a tak dále prostě nejsou a neseženete je ani klíče na G2A, kdybyste chtěli, tak jako taky to bohužel se nevede. Takže mám jinou variantu. Budete se ale muset spokojit s tím, že budete muset používat starý CDčka, opět. Vrátíte se v čase do roku 2005, kdy se používaly ještě CDčka a mechaniky. Takže jakmile nemáte u svého počítače mechaniku, narazili jste na menší problém, ale nechá se to řešit, dneska se dělají externí mechaniky, který připojíte přes USBčko, do toho strčíte CDčko a hrajete. No a můj takovej první tip na stránku, kde schánět tyhle hry, je Aukro. Fakt jako úplně boží věc, protože na Aukru si ženete prakticky úplně všechno, jo. Hele, podívejte se. Chtěl bych třeba Need for Speed Carbon, jo. Need for Speed Carbon. Chtěl bych ho pro počítač, podívám se. Pro počítač tady není, ale je tady pro Víčka, takže teoreticky, kdybych si pořídil Nintendo Wii, tak si Carbony zahrát můžu. Ale dobrý, dejme tomu, že chci třeba Underground 2, ty už by tady mohly být, protože jsem tady posledně viděl. A pozor, už píšu a už mi to tady vyhazuje, takže ty tady budou. Já to radši dopíšu celý, ještě tam dám jako, že to chci na počítač. A hele, jedny tady jsou a dokonce jsou aukci za 500, dobrý, nevadí. No, další takovou jako zajímavou hru, kterou bych si chtěl asi jako zahrát a vy určitě taky, tak je určitě Unreal Tournament. Takže hele, Unreal. A už tady skáče, koukám, že by tady mohla být dvojka. Možná, že by u toho Unrealu chtěl trošičku přemýšlet a než tam napsat celý název. Takže oni to tam dost často nebudou psát celý, ale napíšou jenom PC hra a napíšou Unreal, jo? O cože ho najdu? Podívej se, kolik jich tady je, jo? Vidíš to? A teď si můžeš vybírat, jo? Dobře, tady jsou nějaký pro Xboxy a tak dále a tak dále a tak dále. Ale jsou tady. Takže jakmile si chceš zahrát Unreal Tournament, no problém. A u kroho nejdeš. Chceš si zahrát Need for Speed? No problém. A u kroho nejdeš. Chceš si zahrát třeba starý Medal of Honor? Nebo Call of Duty? No problém. Ale, koukej. Tady nějaký Medal of Honor? 10 dílů, co tam je? Bum, je to pro počítač. Je to pro počítač, nádhera. Hele, aukce 23 korun, to bych normálně mohl zkusit ze srandy přihodit. Protože tady jsou opravdu zajímavý. Hele, cože tady je? Aliat Assault, no. Pacific Assault, no výborně, a Airborne. Hele, to jako vůbec nezní vůbec špatně, ty bych dost možná mohl koupit, protože ty Airborne bych si chtěl zahrát. A ty Aliat Assault taky. To vůbec není špatný. Dobrý, tak ale podíváme se na Call of Duty. Já bych chtěl Call of Duty 2, jo? Call of Duty 2. Chci Call of Duty 2. Bomba. Hele, jsou tady. Ani nemusím nějak extra dlouho hledat. Prostě jsou tady, jenom si musíš u mě poradit. Takže pokud chcete hrát nějaký takovýhle starý hry, doporučuji si sehnat externí CD mechaniku nebo počítač s mechanikou, jestli máte, tak je to úplně boží věc. Protože tím pádem nemusíte nic řešit, pak už akorát stačí koupit CDčko, nainstalovat a hrát. Ještě bych možná doporučil, než se s vámi rozloučím, napojit můj Discord, který najdete v popisku videa. Protože do budoucna plánuju ho rozšířit o sekci, kde najdete právě odkazy na nějaký takovýhle starý hry, starý skvosty, který by vás určitě mohli bavit a budou za přijatelné částky 100% tam nebudu házet hry za 2500 korun, která nemá hodnotu.
To by bylo z dnešního videa všechno, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo nebo vám aspoň trochu pomohlo, budu rád, když hodíte palec nahoru, po případě odběr, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, takže zarec.